Takže jsme už zase na místě dnešního konání akce u pojišťovny Kooperativa a její sousední ČPPčko. Oni jsou to v podstatě propojení obě budovy. Takže na chvilinku šporejde tady tohleto auto. Zmizí. Tak uděláme takový švenk pomalý a jdeme na to. Takže Vlaďka, už vidím tam Alenku. Schází se to jak šváby na pivo, lidově řečeno. Ale jdeme. Tak. A tamhle růžová bunda vepředu. To je vedoucí zájezdu. Nikde tady nikdo nic nestojí. Připravení, žádný fízly, žádný uvítací výbory, žádný celňáci, jak tomu bylo. A skoro před měsícem asi na ministerstvu financí, že jo? Ale on ten povyk nastane, jako ne, že ne. No uvidíme, jako kde je kdo, jak je kdo. Mají z nás strach, tak zazavřeli. Takže Pepičku, my jsme dorazili a Ráďa je kde teda, nebo něco? Hezky Ráď jsou tady, ale už mají zavřeno, protože to zavřeno důvodu. Cože? Mají zavřeno z provozních důvodů. Z provozních důvodů, mají se provozní důvody, zase nějaký cvičení, jo? No jasný. No, ne, tak to mají tam zavříno, tady zavříno, jo, všude, no. Jo, všechno. A vidím tam tady koukal, ještě tam ještě koukal, jak tam mají provozní dobu. Tak hlejte se, zavoláme policajty. Takže podatelné je zavřená? Problém to, že oni, policajti, to je soukromý objekt, oni jsou ohraveřené moci, a policajti nemůžou, musí jít Česká národní banka, ten dává licenci. Tak se zavolá Český národní banci, jako to není možné, aby uzavřeli provozovnu. Fyzicky Ráďa je vevnitř podatelně? Není. Tak, říkali, až přijete. Tak já jsem mu volal Ráďovi, kde jste teda Ráďa? Tady stojí. Kde je Ráďa? Já jsem taky myslela, a vy jeli napřed Ráďa? Já jsem mu říkal Ráďa, my jsme tady 200 metrů od toho. Že chtěla, aby tam ještě otevřelo. Ne, to je pro zaměstnance. A proč jste přišli dovnitř? Ráďa to nechtěl, nebo co? No, já jsem říkal, že počkáme, až budete blíž, aby jsme prostě lítli. Ne, já jsem řekla, aby dovnitř. Já vím, no. Já jsem s Ráďou jsem před třema minutama mluvil, že jsme tady už. Jo, dobrý. My jsme domluvili tak, že až tady budeme kousek, že on to půjde dovnitř zablokovat, aby jsme tam vlezli. Takže kde je Ráďa? Tamhle je Ráďa. Káťa, ne? Dobrý, a Káťa, kde je Káťa? Andreu a Káťu. Káťa! Bezec, jo? A pojď se mnou taky, ale s těma papírama. Hele, tak já vás tam nechám, protože... A je tam někdo z vedení? Ne, pojď. Jirka Urbán. Ano, ale sem nemůžete v tolika lidé. Ne, my tady nebudeme v tolika lidé. My jdeme kvůli těm dokladům, jak jste chtěla po mně, abyste to měli tak už jistího. Já to opouštím. Andrejka, že jste to byla, aby jsme mohli.
Ne, nebudeme tam v komlu, jako budeme respektovat to, že tam se ve třech... Já tady v první řadě mám klíče a vy tady nemáte co dělat. My sem jdeme na podatelnu. Sem se všichni nevejdete. Jasně, že postupně, po třech. Tady je malinký prostor, tady nemůžete... Však to budeme respektovat, budeme po třech, že jo, stačí. Ne, nebudete sem po třech, máte sem zakázán. Cože máme, zakázán vstup sem, nebo co mi chce? Barák nám patří, takže v pohodě, jo? Barák vám patří. No jistě. No, to jsme majiteli toho baráku. Budeme bavit jinak. Tady jde Jirka Urbán, prosím. Jo, prosím ty papíry, mám v tašce papíry. Jako my sem nesmíme vůbec, mladá paní. Halo. Já mám povinnost mít zamčeno. Jo, máte prý povinnost zamčeno. Z jakých důvodů, jako? Hele, pan, rodiny. Díky. Necpěte se tak sem, tady nemůžete sem jít, či nevejdete se sem. Nebojte se, my to budeme respektovat. No nerespektujete vůbec nikoho teda. Zaprvé to je naše budova, jo? Občanů Československa. Jestli vy jste korporátní zaměstnanec a občan České republiky, nebo za co můžete se vydáváte. Můžete zavřít ty dveře. Já si tady natočit to, co se děje vevnitř. Zase za sám. Jako, nechte toho! Jste se zvláznili nebo co? Bude říno. Já nevím. To snad není možný Já tady mám třeba podílový list pro pana Šnitra. Znáte pana Šnitra? Dva lidi, ostatní ven. My jsme tady domluveni. Neskoušejte na nás tady nějakého dirigenta, pane. Jo, jo, děkujeme. Dobrý, takže tady zavřem zákon. Pane Makáři, neslyšíme. Pane zavřem. Pane zavřem. Máte mít takový to, že jste chtěli něco pomít. Tady paní to má dva dva. Jo, že to Láďovi, aby vám zavolal. Láďa vám zavolá, jo? Dobře, pak zatím. Máte zavolání, udělejte. Já jsem tady, já tady potřebuji. No já taky ne, ale teda podívejte se, co jste zavinili. Já jsem nic nezavinila. Hele, Andrejko, mám tady jeden protekční. Výborně. Vedoucí oddělení služeb kooperativa akciová společnost Jan Šnitr. Co tady bude dělat policie zase? Tady vysvětlí pánovi, že blokuje dveře. Prosím vás, vy jste kdo, že tady tahle mluvíte? Já jsem tohle, pane. No to, já jsem tady byl vedoucí sekurity. Vy jste vedoucí sekurity a vy jste občan České republiky nebo Československé, no, České. No, jako vy jste se vyvázal někdy? Ne. Chcete vidět vojenskou knížku, já se vám identifikuji. Vážený pane, já dva roky sloužil zrovna tak. Vy si pletete, národnost a občanství, jo? Je mi to líto v tomhle věku, že nevíte rozdíl, co je občanství a co je národnost. Komu jste skládal přísahu? No tak jako co jste... Vy jste pohunek těchto těch kriplů zmrdů. Zlodějů. Zralech na lidovej soud.